Po delší době vás zdravím u tohoto typu videa, takových těch vlogů zase svojich. Začnu to zase dělat, když se vám to líbilo, tak doufám, že se to bude líbit zase. A je 8 týdnů do Europa Pro, zatím jde vše nějak tak podle plánu, takže je to dobrý. A já jdu na ranní kardio, protože venku prší, asi to nejde vidět. Takže musím kardio dneska tady. Dneska musím šlapat. Dám si FB3 spalovač a jdu šlapat tady. Včera jsem šlapal tady na té bedně, na tom Prioboxu, ty výstupy, už jste to určitě u mě viděli na Instagramu. Ale dneska, poněvadž jsem jel včera hamstringy a zadek, tak tomu musím dát taky nějaký prostor odpočinku, takže dneska to je rekumbent. Takže jdu na to, 30 minut. Tak mám po kardiu, já dám si svůj ranní mix, si dávám vždycky ke snídani. Podměrku kreatinu. Nebo ke snídani, to není snídaně, ale je to prostě pití ke snídani. Glutamin. Podměrku. Amino free peptidy. Taky podměrku. A BCAčka. To dávám každé ráno takhle po kardiu přímo. Používám to už. Sypu, no. Sypu. Sypu tady BCAčka. Ano. Tak, tady musím udělat snídaní. Opět vajec. K tomu přidám ještě 210 gramů bílku. A 50 gramů vloček. Tohle zamíchám a hodím na pan. Takže nic, složitého. Koření a sado, moje oblíbené na vajca. Vajíčka. A sůl. Tak a necháme to udělat. Hotovo. To je ono, ten maglajs. Budeš papat? Tak. A k tomu ještě přijde 60 gramů racio. Jsem tady přesně 60 gramů. A to je moje snídaně. Takže jdu na to. Tady mám připravené další dvě jídla. 300 gramů klatovského kuřecího, 50 gramů pohanky, 50 gramů rýže, 10 gramů ořechu. A další jídlo tady je 300 gramů tilápie, 50 gramů pohanky a zase 50 gramů rýže a 10 gramů ořechu. Takže to jsou další dvě jídla. Thank you.
Yes.
Sobě potréninkové jídlo, což bylo to kuřecí s tou pohankou a z rýží. Teďka mě čeká čtvrté jídlo, kde používám klasickou pohankovou kaši. Zapnu si váhu. 100 gramů. Takže 100 gramů pohankové kaše. Sypej. Tak. Trochu sladidla tady. A přidám tam 400 gramů bílku. Pasterovaných. Takové jednoduché, rychlé jídlo. Teď ještě si ho můžu dovolit dietě, nebo ono je úplně dietní, že tam jako není co. Není co zkazit. Ono je úplně v pohodě. Je tam všechno, co tam má být. Mě to chutná takhle studené. Ani to nevařím, neohřívám, protože jak jsou ty vilky pasterované, tak nemusíte vůbec je teplně zpracovávat. Jsou bez jakoukoliv závadností i takhle už dobré. A nechám to trošku nasát a je to hotové. Takže úplně v pohodě. Abych nejedl zatím jenom furt maso, tak se snažím tam dávat dost těch bílkovin i z vajec ještě. Takže další potom jídlo, ještě vlastně mám poslední jídlo před spaním, mám ještě 5 vajec a 210 gramů bílku, vlastně to samé množství bílkovin a vajec, co bylo na snídani.
moje předposlední jídlo. Opět klatovské kuřecí, vařené. Brambory a batáty, takový mix. Kysané zelí, že používám už delší dobu. A tady mám salát a je tam 10 gramů olivového oleje. To je předposlední jídlo a pak už mě čekají vlastně jenom ty vajíčka, které už jsem zmiňoval. Jak jsem říkal na začátku, po delší době můj osobní vlog, takový ten, jak jsem točil vždycky, jak vás to bavilo ze závodu, zase to bude ze závodu, zase to bude postupně z celé přípravy, uvidím, kolik těch videí budu stíhat. Už toho je všeho víc teďka, takže úplně nemám tolik času, jak jsem byl dřív. Ale budu se snažit co nejvíc, aspoň jedno za 14 dní. Plus pak přibydou samozřejmě takové ty kvalitnější videa, které točím s Patrikem. Ty budou hezčí než ty moje, které si točím sám. Ale i tak si myslím, že to pro vás budou dobré informace o tom, jak ta příprava probíhá. Takové jinak přiblížené zase. No momentálně se trošku změnily plány. Tomáš mi je vlastně trošku změnil. Vlastně na posledním videu u Extrafitu jsem mluvil o tom, že mám vlastně 8 týdnů do závodu. Teď už se to zkrátilo o týden, protože se rozhodlo, že půjdu ještě na Itálii, což je vlastně 10. září. Myslím si, že se to jmenuje Flex Pro nebo něco takového. Teď úplně přesně nevím ten název, abych nekecal. Ale je to týden před Alicante, před Europa Pro. Takže je nový cíl. No. Forma by se měla stíhat. Zatím to jde dobře. Už to všechno se rozběhlo tak, jak má. Tělo funguje, jak má. Funguje na docela vysokém jídle. Což jsem nikdy takhle před závorama 7 týdnů neměl. Že bych měl 500 sacharidů ve volný den a do včerejška vlastně jsem měl i 500 sacharidů v tréninkový den. Teď už mám 400. Už se to trošku utáhlo. Ale furt je to docela dost. Tuk se pálí, váha začala stoupat, takže to já poznám vždycky, že to je přesně v tom módu, že to je úplně ideální, že to začalo fungovat, ta dieta tak má, že začínám přibírat i nějaké svaly navíc, takže váha nepatrně stoupá nahoru. Vždycky to mám tak, že vlastně začnu dietu a ta váha 5-6 kg spadne najednou, protože opadne voda, že se sníží sacharidy, že urovná se to jídlo, tak to tělo začne fungovat trošku jinak. A pak se mi to začne pomalinku vracet vlastně zpátky ta váha. Což už se teďka začalo dít, takže už vím, že je ten správný point. Že už to začíná fungovat, vylezají detaily, tvrdne to a to je důležité. S Tomášem vlastně pracujeme na čem hlavně pracujeme, na tom, aby nohy byly ostřejší, než byly loni. Což si myslím s těma tréninkama, které jste viděli, jak v minulém videu, tak vydáváte u mě na Instagramu, tak to musí být ostřejší. Protože to je masakr. Tohle v super sériích, tady ty vraždy, to je pro mě úplně šílenost. Něco nového úplně pro ty nohy. Ne, že bych nebyl zvyklý jezdit v tempu, to jsem jezdil vždycky v tempu i nohy, ale tohle je ještě vyšší tempo, ty super série. Takže věřím, že to přinese své ovoce. Není to trénink o velkých váhách, nijak zvlášť, nebo spíš o takových váhách, jaké u mě byly zvykem vždycky. Takže v tom je tam obrat velký u mě, že ty nohy se spíš přepumpovávají extrémně tady. Je tam pár těžkých sérií, které prostě mají za úkol ty svaly potrhat, ale pak se to extrémně přepumpovává, co to jde, prostě nahnatáme co nejvíc krve a co nejvíc to vymlátit, snažit se i situovat to zatížení na tu horní část toho kvadricepsu a ten krejčák, to se snažíme hodně, aby vylezl co nejvíc. Takže věřím, že to bude dobrý. No jinak, co se týče tréninku, tak trénink mám rozdělený tak, že jedu v pondělí záda s trapézama, v úterý mám prsa s tricepsem, ve středu mám volno, ve čtvrtek mám stehna lítka s Tomášem, jak jsem zmiňoval. Pátek mám ramena triceps, sobota je zase volno. A v neděli mám hamstringy, zadek, lítka. Prakticky zadek jezdím i s těma stehnama,
jeho ještě dávám většinou k prsům nakonec, takže se ho snažím jezdit třikrát týdně. Plus jsem teďka zařadil ty výstupy ráno na tu bednu. Teď jste viděli sice kardio, jak jsem měl zrovna volnější den, tak jsem dával kardio, ale dávám tady i ty výstupy, ať víte, jak to vypadá. No a k tomu jezdím obden břicho, takže se ho snažím jezdit přesně obden, ať je to volný den nebo tréninkový den, prostě furt obden. Že když je volný den, tak si ho dám společně s tím kardiem ráno. A všechno zatím funguje. Snažím se zvyšovat spíš pohyb, než moc ubírat jídlo. Tomáš to takhle chce dělat, takže to takhle děláme a funguje to. Takže spíš než ubírat nějak razantně jídlo, tak se snažíme přidávat pohyb. Vyjde energie navíc. Že jídlo se nechá zatím tak, jak je. A bude se stavovat podle formy, ale já myslím, že už to za chvilku bude mizet ty sacharidy, protože času už je málo. Od pondělí už to vlastně bude 6 týdnů, takže už teď už půjde do tuhého, teď už se bude muset fakt pojet do bomby a musí to být čím dál ostřejší. Takže mě uvidíte o týden dřív, jak jsem říkal, v Itálii. Potom plány zůstávají stejné. Alicante, za 3 týdny po Alicante je Amerika, Nevada, Legion Pro. A nakonec samozřejmě Evels v listopadu. Tam se těším nejvíc na Evels. Samozřejmě i do Ameriky, ale vždycky Evels doma. Tady před váma to je nejvíc prostě. Navíc má člověk klid na tu přípravu. Může v klidu se připravovat doma ve svém fitku, se svým jídlem. Všechno je prostě tak, jak jste zvykli celý rok, což je vždycky nejlepší. Na závodech různě po světě se musíte přizpůsobovat, ale vždycky to jde. Já se snažím vždycky se to přizpůsobit co nejvíc všude. To jde tomu svému režimu. Proto jezdím na závody vždycky o něco dřív, než třeba den, dva před závodama. I když letos to možná bude změna. Letos možná pojedu nějak na poslední chvilku, protože jak ty závody budou takhle těsně po sobě, tak nebudu tam moc být ten týden před, jak jsem byl zvyklý. Takže tam budu třeba tři dny před. Takže tak to bude. Tak jo, tak to sledujte všechno. Doufám, že vás to bude bavit. Budu to dělat tak, aby vás to bavilo. Budu se to snažit teda aspoň. A vidíme se příště. Mějte se.